daddy don't want to fuck up now. So you got no more bet. I'm in a really bad mood already. I'll blow your head. No z dalších. Co? Díky přestřelce v kasínu. No, to je jedno. Teďka jsem byl ve vězení. No, za všechno může tento zasraný zmrt. Víte, co jsem s ním udělal? Tohleto nepouští dědete. Tohleto jsem s ním udělal. Jojo, teď je bez hlavy. Když něco nebaví, tak si prostě zajdu pro káru, seženu nějakýho babečka a pořbím ho pod auto zaživa. Takhle vypadá moje odpěť. No, to je jedno. Když se potom velice nudím, tak dělám tady tohle. Takhle pozabím pár lidí. Potom, když se úplně nudím, zajdu do vězení a zabiju tady tyhle ty lidi. Vidíš? Víte, že oni jsou bez hlavy, nebo tady splíska. Jo, já jsem masový vrah. Věřte mi, s Bohem. Brzy na vás přijde řada a zabiju vás tak.